klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat, vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, jde se do práce. Bob a Bobek se vydali do lesa. Bylo už na čase, protože hajný na ně čekal. Uděláme vor. Jasný, šéfe. Nešiko, to musíš takhle. No, tohle se vám povedlo. Tak konec legrace a plavem. A kam to vůbec teče? Až do moře, mládenci. Ovšem pozor, vy s tím dřevem jedete jenom na pilu. Zatím kormidluj, já si trochu zdřímnu. Málem jsme přišli o život a on si tu chrápe. Sem, vraťte se! Hurá, země! Jsem zachráněn! Bobe! Vítám tě na svém ostrově. Jak to na tvém? No, byl jsem tu první a prohlašuji tento ostrov za své království. No, ale co já? No, jsi můj podaný a budeš-li mě dobře sloužit, nechám tě naživu. Hej, podanej, chci kokos, chci kokos. Hned to bude vaše veličenstvo. No tak bude to. Už letím, vaše veličenstvo. Zde jest, vaše veličenstvo. Chce se mi spát? No, chci síť.
hned to bude, vaše veličenstvo. No a zatímco Bob chrápal, Bobek přemýšlel, jak se z téhle situace dostat. Co blázníš? Okamžitě mě rozváž. Nerozvážu. Víš, Bobe, já jsem se vzbouřil a vzal jsem všechnu moc na tomhle ostrově do svých rukou. No a co bude se mnou? Budeš-li mě dobře sloužit, synu, nechám tě žít. Tak dobře. Bobe sem, Bobe tam, Bobe sem, Bobe tam. Loď, rychle mávej, čímkoliv. Co dělají na lodi? Taky mávají. Kdybych měl víc podaných, poručil bych jim, aby opravili vor a odpluli bychom. Ale to jeden podaný nezvládne. A teď, Bobe, to konečně rozjedeme.